Čus, jsem Švrejka a dneska je Švrejko, dneska když si společně zahráme Dog Life Simulator. Tady ta hra, jak už z názvu můžete poznat, taky o tom, že se vcejtíme do tohohle psa a budeme žít jeho život. Půjde o to, že vlastně fakt budeme se snažit prostě hrát za psa a já jsem fakt zvědavý, jaký ten život vlastně budeme mít. Jestli se třeba můžeme rozhodovat nějak jakoby, aby jsme náš život nějak jako jinak vedli. A to celkem fakt zvědavý. Pokud se vám bude video líbit, samozřejmě hoďte like jako vždycky. A pokud tady bude samozřejmě nějaký pořádný ranec lajků, tak bychom třeba mohli dát pokračování, kde bychom třeba fakt jako šli dál, jo? Třeba to je nekonečný, nebo taky není, jako těžko říct. Ale jdem se to vrnout, já tady rovnou hodím na začátek play a nebudem to zdržovat. Takže, začíná to samozřejmě tím, že jsme malinkatý štěňátko a my si v tuhletu chvíli máme vybrat, jakou si vybereme rodinu. Ty kráso, a já vůbec třeba jako nevím, protože ono je možný, že jakou rodinu si vyberete, tak podle toho budete mít nějaký jiný život, ty kráso. Takže koho vyberem? Máme tady Smithovu rodinu a pak tady máme Millerovu rodinu. Millerova rodina vypadá jakože zajímavě, ale nevím proč, ta holka mě hrozně děsí. Tedy její obličej je fakt děsivej. Ale zároveň tady máme potom Smithovu rodinu, kde musím se přiznat, že ta máma mě zase děsí, ale vidím to spíš asi na to, že si vezmeme Smithovu rodinu. Nevím, proč mám takový den, že si spíš cizí Smithovu. Nevím, berem Smithovu. Fakt jako těžko říct, jako co se stane. Třeba bychom potom mohli udělat pokračování v tom, že bychom právě jako šli s jinou rodinou. Hele, já můžu by the way takhle klikat a můžeme jakoby zrychlit, což je na jednu stranu docela dobrý. No a běžíme. Kámo, ten kluk jak běží, to je šílený. Teďko jsme vlastně získali 3 měsíce navíc, tak pojďme se pát na ten level, schválně jsem docela zvědavý. Takže, jsme teda hezky ještě furt malinkatý štěňátko. A ne, proč jsou tady věci za reklamu, kámo? My jsme se právě mohli rozhodnout, jestli budeme čůrat asi nejspíš jako, ne, jo počkej, na otcovi, aha. Já jsem si nejdřív četl, že feather jako na nějakým peří, že žádný peří jsem neviděl. Takže, buď se můžeme vyčůrat na tátu, což jako štěně by asi jako ráno dělalo, anebo se vyčuráme na zahradu. Já to budu dělat tak, že budu jako hodnej pes, jo? Prostě budeme se vyčurat na zahradu, aby jsme byli pochválený, jo? I když těžko říct, jestli budeme pochválený, protože když pochčíme tohle, tak třeba oni budou jako docela dost naštvaný, no, těžko říct. Ne, ale naštvaný nebyli, je to úplně totálně v pohodě a pojďme pokračovat dál. Takže, máme teda 6 měsíců, už teda ty roky celkem docela jdou rychle. Protože teďko už budeme mít, koukám, že 9, to je docela jako zajímavý. Jdem se na to mrknout, jaký máme další level schválně. Hele, tady máme krásnou chvilku našich rodičů, nádhera. A my jim to samozřejmě překazíme, já už to opět totálně vidím. My tam budeme něčím potravovat, jako když potravuje Miu na mě a Makinu, to je úplně nejhorší. No, prostě, co k tomu jako víc říct. Takže hele, buď se k ním přidáme, anebo odejdem. Já jim to překazím jako klasický pes. Join them! Skoč mezi ně! Jej! To je prostě klasika. Tohle je úplně totálně normální. Lidi, jestli máte psa a tohoto taky někdo vám takhle nějaký pes dělá, tak jako, no, nedívím se. Toto je úplně normální. Já vždycky chci dát pusu Marketě, Makině, tak prostě ona Miu na vždycky k nám prostě vleze a hned, ne, já chci taky. Úplně normální prostě. A OK, máme tady no, jako rok. Jo, počkej, dokonce i ten kluk najednou vyrostl, tak to je paráda. S tím mým klukem, který se u nás stará, jsme teda vyrostli, takže paráda. A máme teda první rok, takže parádička. Když máme tady, koukám, kennel, jakože my si můžeme vylepšovat naší boudu. To je mega hustý, kámo. Takže, dobře, co si vylepšíme? Dáme si vylepšit baráček, OK. Lokaci, kde si můžeme hrát. A zároveň teda i nějak trošičku nadekorujeme. O, to je pěkný. To je, kámo, fakt pěkný. Máme teda ještě 160, takže teďko nemůžu nic, jo. Takže jdem teda dál. Pojďme se o toho vrhnout. Ježišmarja, hele. Takže jsme tady jakože s naším páníčkem. A oni ho budou šikanovat. Keci. Tak já to vidím asi tak, že ho asi jako nějak jako zachráníme. Protože se k ním můžu přidat, anebo samozřejmě ho ochráníme. No ne, já ho ochráním. Já budu hodnej Kámo, co? Pěkně. No, já jsem úplně hodnej pes, který prostě hlídá a chrání. Jo, já jsem dneska hodnej pes. Že pokud chcete, abych natočil pokračování, kde budu zlej pes a budu dělat všechno naopak, tak dejte like. Dobrá tady, takže toto bylo fakt dobrý, jakože já doufám, že teda jsou na mě jako hrdý. Ještě tam jsou nějaký pejsci, nebudou to fenky. Ještě už to vidím, že budou mít štěně, ty krásy, už to úplně vidím. No jasně. No jasně, hned prostě. Chceš si vybrat rasu, se kterou se budeš pářit?
Bohužel nemůžu, to všechno za reklamu, takže budeme panicovat. To je fakt skvělý, tyjo, to je fakt skvělý, kámo. No dobře, takže plus další 3 měsíce beru. A máme teďko teda 13 měsíců. Můžeme si teda vylepšit samozřejmě naší ohrádku, tak si dám samozřejmě vylepšíme baráček. Vypadá to hezky, musím říct, se mi to fakt líbí. A jdeme teda na level, tak uvidíme. Oh, my jsme teda asi u veterináře, předpokládám na nějaký to klasický očkování, většinou to tak jako bejvá, že nějak pod, kolem toho roku a něco máte očkování, jo, většinou to má být kolem roku, že jo. Kámo, co to dělá? Stay calm, try to escape. Ne, já budu klidnej, já budu hodnej pes. To je úplně hrozný. Já úplně nesnáším psí kňučení, prostě úplně to jak tejrání, kámo, to je šílený. Ale dobré, hele, dostali jsme injekci, je to v pohodě, byli jsme hodný, by the way, co to ten dáreček, to třeba vůbec nevím. Jsem skválně celkem zvědavý, co tam dostaneme. Již má nějaký obleček, na to já vám kašlu, bože. Ty oblečky dej za reklamu, to jako vážně hruza. Dostaneme teda další 3 měsíce. Jsem celkem zvědavý, co na těch 3 měsících zase jako tady bude. Já se samozřejmě můžu ještě vylepšit naší lokaci, takže šup, play area, ok, vypadá to ještě hezčejc. A jdem na to. Tak co to bude? Je, koupání, kámo. My se jdeme koupat, takže buď ten pes, on se evidentně asi jako nechce koupat, nebo já nevím. Pull the curtain, jestli můžeme zatáhnout za tu záclonu, anebo pull dead towel. Jo, já už to vidím, no takže dáme asi tohoto, protože reklamu nechci dávat, takže jo, stáhneme našemu tátovi krásně ručník z těla, to bude sranda, bude všechno vidět. Kámo, topovka, kámo, to je prostě super. Jo, jakože psí život, to vypadá jako opravdu srandovně teda. Tohle je fakt super, ty krásno, no, abych chtěl někdy vidět život mý, to je taky prostě asi super život, bych řekl, teda doufám. No nic, hele, 19 měsíců, pojďme se ještě samozřejmě vylepšit další lokaci, mám 200, takže dekorujeme tady tohleto. To, co bylo předtím, bylo hezčí, ale nevadí. A jdeme na další level, takže co tady máme? Grab me a drink, jasně, mám mu přinést nějaký drink. No, tak co mu přinesem? No to jsem teda teďko celkem zvědavej, pojď pejsku, vlez dovnitř, ano. Tak mu, co mu vyberem? Mlíko anebo pivo? No jasně, dáme mu drink, protože já jsem poslušnej pes a já mu přinesu přesně to, co chce. Ještě jsme mohli za sebou teda zavřít tu lednici, jo, protože jinak teďko bude opět totálně všechno rozteklý a bude to pěkně naprt, no. Prostě to nechceš mít jako otevřenou lednici celou dobu a máš vše zimu hlavně. No dobrý, tak zase jsme byli byli jsme zase hodní pejsci a prostě našemu páničkovi jsme splnili, co všechno chtěl, takže nádhera. No a pojďme teda tady na další 3 měsíce, už máme teda 2 roky, kámo, to docela jede a máme close it. My se teďko můžeme dát teda nějaký ty outfity, jo. Ježiši Kriste, kámo, může být hot dog, jo. No tak to ne, kámo. No nevadí, takže to teďko dělat nebudu, mám 180, nemůžu si dát ani upgrade ničeho, takže jdeme na další minihru. Co to bude? Oh, počkej, takže oni s náma oslavujou ty naše 2 roky. No a říkaj mi, že jako co bych jako chtěl na oslavu, buď půjdeme do lázní, anebo si dáme výřivku. Já bych to možná viděl tu výřivku. Dáme si... To si děláš legraci, ne. Tak to je topovka. Tohle je topovka, kámo, jak tam ten pes leží prostě a má vedle sebe ten hot dog. Tak to bylo top, to bylo top, kámo, úplně. Hej, vážně super. Myslím si, že jsem si vybral správně. Dobrá, tak pojďme teda samozřejmě pokračovat dál. Tady je zase nějaký dárek, tak já zase teda jako vezmu, no, nevím, jako k čemu bude zase dárek, který, ano, reklama, že jo. Slevička na to, že nemáš reklamy, no to je fakt skvělý, no. Ne, děkuju, nechci. Okay. Takže jdem sem a máme teda 2 roky, 3 měsíce, tak tentokrát už si můžu teda dát upgrade, jo, tak počkej, tak to budeme nějaký dekoračky. Okej, okay, rotující pes, pěkně, tak jo, play a co to bude za level tentokrát, kde pak to jsme, jdeme se v parku, on nám teda dává aport a my máme teda doběhnout samozřejmě pro tu kostičku, co nejrychlejším asi čase, předpokládám, jasně. My jsme prostě poslušný pejsek, my jako jsme ty nejhodnější, který můžou být, jako každý páníček by si nás přál. Já tomu věřím, každý, já bych si sám sebe taky přál. Takže dobrý, to by jsme taky měli vyřešení, 2 roky, 3 měsíce, nádhera, tam za sebe nějaký outfit, kámo, ježišmarja, běžte s těma outfitama do hajzlu, já je nechci. Ty jako tako, kdo by se zakra chtěl oblíkat jako tako, to fakt nevím, jako, já ani si ho psa bych neoblíknul jako tako, to fakt jako nejsem naprostý dement, ježiš. No dobře, další 3 měsíce, 2 roky a 6 měsíců a pojďme se teda kouknout na to, co tady teda máme. Koukáme na televizi? Ne. Jsme
We are going to make it. Jdeme na dovolenou! Máme si zabalit svoje teda bagly. Tak teď jsem teda docela jenom zvědavý, jestli nás berou s sebou a pokud ano, tak jestli si zabalím. Já si fakt balím, kámo! Má pes si balí své věci, tak to je topovka. Ježiši! Má svůj vlastní baťoch. Ne, my jsme v tom letadle! Ježiš, má to kravina! Ty letadlo jenom pro nás mi tak jako rádě přijde, neříkejte, že ne. Nebo fakt mi to tak přijde, ty kráso. Tak to bylo dobrý, to bylo fakt dobrý, kámo, to se mi fakt podařilo. Pojďme teda dál, 2 roky, 6 měsíců, teď budou to 2 roky a 9 měsíců. A za chvilku nám jsou 3 roky, ty kráso. Teda ne, že ne, u takovýhle velkýho psa je maximální věk takových 7-8 let, bych řekl. Protože oba dva psi, co jsem já měl jako malej, tak oba dva takhle nějak jakoby umřeli, jo, takže... OK, hezký baráček. Takže jako nějak takhle nějak očekávám, že jako i umřeme i v té hře, no, ale tak to bude na díl, že jo. Takže, dobře, teď teda koukám, že všichni chrápem a nějaký zloděj. Dobře, takže budeme muset asi nejspíš ochránit naše, ty, majitele zase. Hele, pes si toho všimnul, pěkně. Jo, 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 je to on? Je to nějaký zloděj? Wake parents up, anebo attack. Probudím rodiče? Probudím rodiče. Jo, nice. Pěkně, táta se teda probudil, vytáhnul baseballku a už ho nezmlátit. Nice. Protože víte, proč jsem dal tohleto? Protože kdybychom dali, jakože chceme my na ní zaútočit, tak se může stát to, že by třeba nic mohl zažalovat ty rodiče, že jsme ho pokousali, jo? To se stát může, to i v realitě se stává, jako je to fakt divný, ale stává se to. A potom vlastně vás musí utratit, protože vlastně vás ten soud udělá z vás prostě takový to zvíře, který je nepříčetný a musí vás utratit. Takže to prostě nechceš, kámo, to nechceš umřít ve 2 letech a 6 měsících, nebo 9, kolik jsme tam měli. Teď máme 3 roky, pěkně, takže OK, teď jsem zvědavý, co by na těch 3 letech. Máme teda konečně tu dovolenou, to je ono. Sunbath, dig a hole, go swimming. Já jdu vykopat jouru. Jdu vykopat jouru, schválně si něco vykopem. A? Ježíš, ale ne. On bude celý v písku. No to je fakt skvělý, to se možná asi dávat neměl. To jsem asi dávat neměl, teď nejsem ten hodnej pejsek už, to je velmi špatný. Vidím to asi na poslední level a potom když tak bychom mohli teda pokračovat samozřejmě dál, jako když tak v dalším videjku, pokud byste o to teda samozřejmě měli zájem. A jo, jsem o to fakt zvědavý. Máme 3 roky a 3 měsíce, což je ideální level na to skončit. Takže já dám level a potom to teda skončíme. Já si teda dám upgrade té naší lokace a jdeme to. Takže co to bude? OK, jsme ve městě, vidím nějaký lidi, jak se tam cucají a buď, počkej, to je ten kluk, který jako je náš páníček, anebo to je manžel. Takže máme to říct buď mámě. A nebo to máme zaútočit teda na tu ženskou, jo? Řekneme to mámě. Uvidíme, co se stane, jo? Jestli ji tam jako odvede, nebo... Možná jo, hele. Možná ji tam odvede. Zatím to teda na to vypadá. Hele. Oh. Jo, máma je naštvaná. Tak pěkně, takže to byl asi náš má ten jako páníček, který jako s náma vyrůstá, no. Vypadá to asi na to, jo? Dobrá, asi i spíš on. No, dobrý, tak jo. Já myslím, že tady to můžeme dělat asi ukončit. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, dejte like. Pokud chcete fakt pokračování z tohohle psího života, tak dejte like, jak jsem říkal. A uvidíme se však někdy příště. Tak zatím, čus.